Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma Vishing a phishing po telefonu. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václav, a zdravím i vás, naši posluchači. Ještě než se dostaneme k našemu hlavnímu tématu, jaké jsou aktuality z oblasti kybernetické bezpečnosti? Tak já bych začal jednou takovou poměrně propíranou aférou, která tady byla v posledním týdnu, a taky, protože se to týká aplikace ProtonMail, o kterém jsme se tady párkrát bavili. Proton Mail totiž předal IP adresu policii. Byla někde nějaká banda aktivistů, která vlastně dělala někde nějaké schromaždění za boj proti klimatu a podobné věci, a používali proto ProtonMail. Nicméně Proton Mail uváděl, že neloguje IP adresy. On je svým způsobem, jakoby neloguje. Celá ta a celá ta komunikace je stále šifrovaná. Nicméně uh, policisté, to už z Francie, požádali švýcarský soud o to, aby vydal příkaz pro společnost Proton, aby jim tu IP adresu předala. A oni na nějakém jako Edge serveru samozřejmě jsou schopní monitorovat, jako odkud ten e-mail přišel. Prostě. A pak to nějakým způsobem spárovali a podařilo se jim dodat tu IP adresu uh, té organizace, která to zjišťovala těm, bezpečnostním složkám. Takže oni samozřejmě teda nepředali obsah těch zpráv, protože ten je opravdu šifrovaný jako end-to-end, -end, takže k tomu ani proto nemá přístup. Nicméně k IP adresám se dostal. nepůsobí to teda vůbec dobře, protože teda v kybernetické bezpečnosti je důvěra vlastně všechno. Nicméně proto teda jako vyzývá teďka uživatel, ano, pokud jako používáte proton dál, proton, proton, mail je nadále bezpečný, ale prostě k tomu přístupu, k tisíc schránce, používejte ideálně Tor nebo něco jiného. Zajímavé teda jako je, že nepropagují svůj vlastní proton VPN, jo? tak otázka je možná proč. V každém případě doporučuji to používat sít Tor, proto by byla dost jako zajištěna maximální anonymita. Takže tolik k tomu proton mailu. Pak je tady jedna zranitelnost, která se týká dost možná i škol, a to je, že starší vpn kový od společnosti Cisco, což je vlastně hodně používaná, od Cisco jsou hodně používané technologie v České republice, tak ty starý routery obsahují závažnou zranitelnost. Ta zranitelnost je napříč starýma routerama, který už nemají podporu od Cisco, byť jsou hojně využívaný po celém světě a už na ně nevíde žádná aktualizace. Takže doporučujeme, aby se lidi podívali a zkusili prostě nějakým způsobem zavřít ty přístupy k těm straném vpn nebo nebo přejíte nějaký novější zařízení. Link k tomu, jak se to týká modelů, budete mít zase v našem e-learningu. No a jedna z posledních věcí, Objevily se na trhu teďka nebezpečné lighting kabely. Uh, jsou to vlastně kabely nebo i USB-C kabely. Uh, OMG Cable se to jmenuje, dělá to skupina Hack5, která má svůj e-shop, na kterém je můžete nakoupit. Útočníci už to nakupují, už je první várka vyprodaná. A jsou to kabely, které vypadají jak normální kabel, kterým nabíjíte mobilní telefon. Nicméně může sloužit třeba jako keylogger, uh, můžete mu tam nahrát nějaký malware, prostě tomu člověku, který se na to napíchne. A můžete tam dělat spoustu dalších věcí, je třeba to pak odposlouchat poslouchávat přes Wi-Fi a další srandy. A tenhle ten kabel se dá sehnat a je to vlastně jeden z důvodů, proč byste vlastně neměli věřit takovým těm veřejným dobíjecím stanicím. Protože pokud by se k nějaký útočník dostal a takovýhle kabel je tam nachystal, tak můžete přijít o a data nebo být infikovaným malvérem. A poslední novinka, kterou tady mám, tak je to, že Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost, nebo NUKIP, se stal součástí projektu Have I Been Pound, o kterém jsme tady už několikrát mluvili. Tenhle ten projekt vlastně má webové stránky haveibeenpound.com, na kterém si můžete ověřit, jestli váš účet není v nějakým, nějaký uniklý databázi, jestli vaše uživatelské jméno a heslo neleží někde na internetu. A díky tomu, že se NUKIP stal součástí toho projektu, tak dostává přístup k těmhle databázím a vlastně se od toho slibuje, že pomůže teďka zvýšit bezpečnost jako lidem ve státních organizacích školství a podobně. A mě ještě, Pavle, napadlo k těm kabelům, já už několik let v Brašně sebou nosím svůj USB kabel, hlavně teda je to kvůli nabíjení, ale možná, že to bychom mohli říct jako takový docela dobrý typ, ten kabel se vám prostě vejde, jsou i kabely, které se dneska dají dát třeba vlastně do peněženky nebo různé takové miniaturní verze na klíče a je to asi možná docela dobrá prevence nosit si tenhle kabel sebou. Asi určitě my už, když jsme tady točili ten díl o tom, jak IT jde na prázdniny, jak jsme zmiňovali, že existují takové různé chobotnice, tomu říkáme, to vlastně kabel, který je několik redukcí, jako je švýcarský nožík, který má redukce na všechny typy zařízení. Opravdu je to ve velikosti švýcarského nože, takže moc místa to nezobere a máte jistotu, že ten kabel je váš pod kontrolou a nic podobného vám nehrozí. Pojďme už teda k dnešnímu tématu. A tím je Vishing. Já se přiznám, že pro mě je to úplná novinka. Ale rozhodně to není něco, co by se nás teda netýkalo, protože už do České republiky tenhle ten pojem jako pronikl a je to velice frekventované v poslední době. Tak prosím tě, co to ten vishing je? Vishing okay, neboli voice phishing, dalo by se říct, že je to vlastně phishing po telefonu. Jo? Jedná se vlastně o podobnou techniku. V phishingu jsme se to bavili hodněkrát, zásledně, že se někdo z někoho vydává, snaží se vás zmást. Většinou vám přijde nějaký e-mail, který se tváří třeba jako od banky a snaží se vás jakoby nasměrovat k tomu, aby se třeba přihlásili do nějakého falešného bankovnictví a stáhli si nějakou falešnou aplikaci. Tenhle ten vishing se České republiky dlouho netýkal, především proto, že většinou fungoval na takový té bázi, že vám zavolal někdo z Indie, kdo prostě mluvil nějakou takovou lámanou angličtinou a řekl nám třeba, že je podpora Microsoftu a že máte třeba nějaký breach, máte nějakou, nějaký problém ve vaší síti nebo že od vás jde nějaký útok třeba na státní sektor, že vás detekovali vlastně jako toho, od koho to odchází a že jste teda nejspíš asi heknutí. A on, že je volá z Microsoftu, že obecně se ví, že zrovna třeba Microsoft jako outsourcoval nějaký svoje call centra do Indie a tak dál, takže to znělo tak jako i důvěryhodně. A že oni se k ty pracovníci toho domělého Microsoftu připojí a, těm tím dáte prostě připojení na tým nebo na NDS, a oni se k připojí, opraví vám to tam všechno, prostě zastaví ty útoky, opečují vám tam prostě ten váš, ten váš, ten váš software a vyřeší to, jo. A tohle se to teda samozřejmě cílilo většinou jako na firmy, kde byli nějaký ITáci, co uměli anglicky. Většinou se to České republice úplně vyhýbalo, protože u nás jako taková ta věková skupina těch adminů se angličtinou úplně nevládla, řekněme třeba kromě jako nějakých nadnárodních firm, takže to nemělo moc úspěchy. Nicméně za posledních několik let, třeba dejme to za poslední tři až pět let, se to u nás začalo rozjíždět taky. A začalo to takovým jako navoláváním, který už je podobný takovým těm šmejdům, co se vám snaží něco prodat, tak by takový ty lidi, co domluvali energie a další věci. Tak řekněme, že asi podobný typ, uh, podobnej typ jako obchodníků na Kalex zjistil, že tady v tom je taky skulinka. A u nás už se teda většinou nevydávají za technický podpory Microsoftu někde za zahraničí, byť už jsem viděl, že se vydávají za nějaký jakoby, technický podpory operátorů. Ale u nás se to teďka hlavně začalo cílit na internetové bankovnictví a snaží se vás jako podvést s tím, že z banky. K tomu mě hnedka napadá, volají opravdu z českého čísla, nebo, nebo třeba dá se to číslo nějak identifikovat, je na něm něco podezřelého, má třeba nějakou jinou předvolbu? To se dobře trafilo, protože nejhorší je, že tyhle lidi vám volají z čísla, který je jakoby z banky, ale tyhle jsou čísla takzvaně spůfnutý nebyly podvržený není velký problém a dají se na to zaplatit služby na internetu, kde se prostě dá podvrhnout to telefonní číslo a vyvoláte voláte prostě z čísla, který vypadá jako jinak. Stejně jako se dá podvrhnout e-mailový odesílatel, tak které se dá podvrhnout ten, ten volající. Takže vám to opravdu jako volá jako z čísla té banky, pokud to nedej bože, máte to call centrum uložený, tak vám tam ukáže, že je ten, i ten název, byť ty call centra to teda jako mění, takže ta, šance je malá. Ale ty útočníci toho velmi dobře využívají, přesně to, na co se stál. A oni mají vymyšlený jak jako dobře ty Oni prostě mají naposlouchaný ty hovory z těch bank. Ví přesně, jak ty operátoři mluví, takovým těm formálním prostě jakoby nuceným spíš tónem. A i vzadu mají puštěnou někde, jakoby řekněme, hudbu, ale není to hudba, ale je to jakoby zvuk toho call centra. Takže vy na pozadí slyšíte, že někdo jako mluví. Prostě fakt máte pocit, že voláte do call centra, je to hodně důvěryhodný. A ty útočníci vám normálně během toho hovoru řeknou, já vám volám teďka z nějakého oddělení, který prostě takové podvody, my tady vidíme, že od vás odcházejí nějaký peníze prostě z účtu, že to je třeba z jeho Africké republiky a myslíme si, že vy to neděláte. Řekne to, no to já rozhodně nedělám, to je jako fakt špatně. A řeknu, no výborně, a já teda volám z tohohle, z toho jakoby centra, když se teďka podíváte na naše webové stránky, tak tam je uvedený to číslo, který volám, to abyste si jako mohli ověřit, že vám fakt voláme z banky. A vy tomu vlastně uvěříte, protože vy se podíváte na telefon, tam vidíte to číslo, podíváte se při troše příčetnosti na ty webové stránky a to číslo sedí. Takže pro vás je to vlastně vytvořený vztah nějaký důvěry a oni třeba u vás mají nějaký základní údaj, co pozbírali někde třeba nějakým úniku z Facebooku, takže ví, že se jmenujete pan Vopršálek, bydlíte prostě v horní jo, mají prostě u vás nějaký info, který je ale veřejně dostupný, ale tím, že u vás ty informace mají a řeknou vám je, a řeknou vám třeba i začátek vašeho rodního čísla, že se to sestaví z datumu, tak to pro vás zní důvěry hodně a pak mají lidi tendence jim uvěřit. Pane jo, tak to zní teda opravdu tak, že se tomu vlastně technicky moc ani nedá bránit a že i teda po tom nějakém úvodním rozhovoru člověk opravdu nemá šanci zjistit, jestli skutečně mu teda volá nějaký pracovník toho centra. Tak je to spíš asi o tom si pak jako zjišťovat, jestli opravdu to je nějaká operace, kterou by ta banka s tebou jako řešila po telefonu. A nebo je teda nějaká aspoň technická cesta, co bychom měli ještě zkusit ověřit? Má třeba cenu to číslo zadávat do takových těch vyhledávačů, těch známých telefonních čísel? Jo, pokud je to číslo podvržené, tak to smysl nemá. Nicméně, pokud se vám to číslo nezdá, zkusit to můžete. Jsou samozřejmě aplikace do telefonu, které rovnou podobný, jako by čísla blokují, takže před štěstí by se vám ani nedovolali. V každém případě třeba Česká bankovní asociace, se kterou jsem spolupracoval, tak vlastně říkala a obecně dává všude, nebo i banky jako takový dává informace o tom, abyste nikdy nezveřejňovali citlivý údaje, abyste to nikomu neříkali po telefonu. Jo, jsou věci, co po vás banka nikdy nechce vědět a vlastně každá banka o tom neustále ty klienty informuje. To znamená, že banka po vás nikdy nechce číslo té kreditní karty. V životě po vás nechce znát datum její platnosti. Ani takový ten CCV nebo CVV, kód, když si myslí, jak se přesně jmenuje, ale taky to číslo na té zadní straně, kde jsou ty tři číslíčka, takový ty ověřovací, co potřebujete, když dáte platbu přes internet. Tohle to vy nikdy nesmíte nikomu říct. Ta banka ta informace zná, ale ten útočník ne. Takže spíše to zase na tom uživateli, aby opravdu si uvědomil, že pokud po něm ten pracovník, i když to může vypadat prostě důvěryhodně akce, tak pokud po vás bude třeba chtít číslo kreditní karty nebo číslo té platební karty, tak je to opravdu jako velice pravděpodobné, že jde o nějaký takovýhle podvod. Je ještě něco, co třeba ta banka po tobě nikdy nemůže chtít. Napadají mě různé takové ty ověřovací kódy nebo třeba i rodné číslo. Nevím, jaký s tím máš zkušenosti se sdělováním rodného čísla po telefonu. Přesně tak, jako rodný číslo po telefonu, tím většinou začíná většina těch hovorů. Kdy oni vám volají z nějaké banky nebo instituce, mě tak třeba volali, že by chtějí říct nějaký aktuální info z banky, a abych jim řekl poslední dvě čísla rodného čísla. No, tak to já vám řeknu, že jo. Tak dvě a čtyři jme tomu, ale kdybych chtěl znát poslední čtyři, tak už je to vlastně celý k ničemu, protože to jsou ty čtyři poslední čísla důležitý. A ta zbytek se oni sami sestaví. Takže určitě neříkat tyhle ty věci, věci po telefonu, určitě ne někomu, koho neznáte. Já, co jsem vlastně jako koukal, tak podobný případ a s hezkou nahrávkou a ukázkou toho, jak to funguje. Protože my o tom teďka mluvíme, jak to těm lidem může připravit jako virtuální. Ale abyste nám jako věřili, že se to reálně děje a že ty podvodníci volají, tak z redakce Seznam zpráv se dostal právě do ruky nahrávka toho telefonu od jedné paní, který někdo volal někdy kolem čtvrtí ráno, což je takový čas většinou, kde ten člověk jako není obezřetný a snažil se z ní ty informace vytáhnout. A my vám vlastně k nám do toho e-learningu, který najdete na projekt Citvo Lomenou bezpečnost, tak vlastně tam bude celé, celá ta ukázka přímo od těch seznam zpráv, kde krásně si budete moct poslechnout, jak to celý probíhá, abyste věděli, že to je reálná věc a na co si dát vlastně pozor. K tomu mě ještě napadají teda dvě věci. Jednak připomínám, že jsme nově i na YouTube a všechny tyhle ty informace najdete v e-learningu. Na, na tom, tom YouTube je odkaz právě do toho e-learningu, takže i z toho YouTube se můžete krásně dostat do e-learningu. E-learning je pro učitele zadarmo, stačí se jenom jednoduše zaregistrovat. No a druhá věc, ze své zkušenosti mohu potvrdit, třeba já mám internetové bankovnictví z české spořitelny nebo Raiffeisenky a takové větší banky, tak občas není vůbec špatné se tam do toho internetového bankovnictví podívat nebo do toho mobilního bankovnictví podívat a oni jsou tam takovéhle právě nejčastější hrozby a kolikrát jsou tam i třeba takové ty vzorové jakoby telefonáty popsané, jak to vypadá. Takže určitě doporučuji, i když třeba nemáte nějaké transakce, tak není špatné třeba jednou za, já nevím, tři dny se do toho elektronického bankovnictví podívat i právě kvůli těmhle těm informacím. Přesně tak, jak se říkal I v tom našem, v tom našem e je vlastně odkaz třeba na českou spořitelnu, která vlastně informuje o tom samém. Je tam ukázka toho phishingu, jsou tam nějaký pak typy třeba phishingu a to se mi má třeba krásně zpracovaná na Bank, na který jsem nedávno koukal na stránky, kde mají fakt přímo ty aktuální typy těch e-mailů a mají tam i jako řekněme jako, databázy za posledních několik jako mailů, jak ty poslední phishingové maily vypadaly. Takže si můžete srovnat, jestli ten e-mail opravdu přišel od té banky nebo od někoho jiného, což je vlastně super aktivita. No a tím pádem je slovíčko týdne úplně jasné. Jsou to samé podvody, podvody, takže slovíčkem týdne je fake. Co všechno se tím a tím slovem označuje? Fake. Fakeovat na to znamená vlastně něco podvrhnout, ale i trošku jako oklamat, podvést anebo ukopírovat. Dá se to třeba použít v nějakém sousloví typu tohle to není pravý iPhone, to je fake. V momentě, kdy máte nějakou levnou věc číny, která tak jenom vypadá, ale je třikrát tak větší a má třikrát horší display, což je na první pohled vidět, tak přesně můžete říct, to není pravý iPhone, to je fake. Takže něco nafejkovat je vlastně něco podvrhnout a takovýmhle způsobem vlastně jako nafalšovat vydávat se za někoho jiného třeba. A je to velice praktické slovíčko, i když třeba chceme, já nevím, v Google právě najít nějaké takové hrozby, tak dáme fake number nebo fake email a tak dál a dovede nás to právě i na tyhle ty služby, se kterými se můžeme seznámit třeba i v rámci prevence. Pavle, já ti moc děkuju, bylo to velice vyčerpávající, ale myslím si, že to bylo velice užitečné a že nám to ve výsledku může ušetřit nejenom hodně peněz, ale hlavně hodně starostí. Moc ti děkuju, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači. Tak děkuji Václav a našim posluchačům přeju, aby na podobné hovory a podvody nenaletěly, takže buďte v bezpečí a mějte se krásně. skledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.